Pojďme si připomenout Oliviera Kingyho, který dostal ve druhé minutě jednu žlutou a ve čtvrté minutě druhou žlutou. Pavel Královec vůbec neměl slitování. Tak se zeptám na vaše názory. Jirko, obě žluté oprávněné? To, co jsem viděl já, viděl jsem i to utkání, tak si myslím, že to bylo v pořádku. Absolutní nesmysl toho hráče, jak se zachoval ve obou situacích a především v té druhé, když už ví, že má žlutou kartu. Tam asi jako spanikařil, protože mu balón odskočil od nohy a najednou zjistil, že přes něj dostává protihráč. Co, Vláďo? Ne, tak to je zoufalý zpracování nebo vůbec tak vyřešení té situace. Nejenom, že přijde o ten balón a ještě potom teda toho hráče jako sfauluje. Mně to právě nepřišlo jako faul. Tam to druhý. To vidíme kolikrát, že někdo někoho čapne někde na půlce. Je to jako venku ve španělské lize nebo někde. Já teď se podívej, teď ho chytne za rameno. Lehce, no tak jako on to taky, víš co. No on by šel jako do volného prostoru, už jako do pokutového území. No on by šel tak jako zprava nějak. Je to na rozhodčím, ale on ví, že ovlivní to, když ve čtvrtý minutě vyhodí jednoho. Tak ovlivní neskutečně to utkání, že jo. Ale já jsem chtěl říct, že ty jsi říkal, že on dostal jednu ve druhý, jednu ve čtvrtý. Ano. Teď si třeba, kdyby bylo pěti žlutých, tak dostane šestý, osmý a desátý. Víš co? Škoda, že jich není víc, že by to takhle měl pěkně po dvou minutách. No. Ano, ano. Jakoby je, tady je můj smysl pro symetrii, jinak jako... Trošku i pro matematiku. Tak, vlastně. No jistě, je. Voky může dostávat, no ale tam vůbec nebyl v zápase ten hráč, prostě už ten první faul, prostě potom to vypadá, jak bylo ještě mimo, že vůbec nebyl připravený vůbec v hlavě na to utkání, to nemůže prostě hráč takhle vstoupit do toho utkání.